spuštění vlaku. Rychlík číslo 862 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 18 hodin 23 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události na trati. Prosím, ukončete nástup.